startovat. To vrčí. Thank you.
to je trafný. 52, 3 ty vole asi. Dobrý, ne? Hoši ty vole, jsem dobrej. Jako mrdá, 52,6. A já jsem dal ten, že jo, ten čas hlavně. Já jsem dal ten čas, ty vole. Jsem dal ten rychlej čas. 52,3 ty vole jsem měl asi. To je dobrý, ale je to znát, je to strašně znát. Byla lepší. Jo, hrozně. Já jsem čekal, že mě předvědění, ona byla dobrá ta kamera. To si měl pravá víc kůzda. Tak hoši, máme to za sebou. Kůzda, ale ještě